Čau, čau. Tak jako jak mě hejtovala Greta, tak jsem mi ukázal, že taky dokážu vyrazit ven a nejenom sedět u nějakého kompu, že jo. Ale vadí mi tady dost, kolik je tady psů a vůbec kočárků a takhle. Ale ty lidi nechápou, co s těma psama vůbec můžou dělat. Ty psi dokážou mnohem víc, než jenom chodit po parku. Hele, mám tady rande, naslepo. Sice to většinou nedělám, ale tu buchtu mi doporučil Romča. A ten má vždycky ty nejlepší kusy. Asi mě viděla na očku, no, jak teďka tam pouštím ty videa, veď. Hele, samý stropy, no, znáš to. Ale až uvidí tenhle strop, bude úplně hotová. Vtipný dost, co? Ale ve finále už je to trošku smutný. Víš, Eda nás teďka v červnu opustil. No jo, ale než to zatáh, tak ještě stihnul udělat takovýhle krásný comeback. Edo, rest in peace. Pa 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 pa. Ohohohoho. La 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 la. Je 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 je. La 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 la. Normálně se na tu Julii těším už. Zrskám, to zní nebezpečně. Hele, tenhle pan Trolák, ten nehrál jenom tady v tom videu. Je známý z více filmů, třeba z Godzilly, z Pána prstenů. Přesvědč se sám. Co ti budu povídat, čověče, čpím tady už hodinu a ta bábovka furt nikde. Hele, vůbec nevím, co lidi na tom outsideu mají. Jaký baráky, hrady, nevím. A to po mně ještě chtěla, abych si vzal jako nějaký poznávací znamení, nějakou slunečnici. Radši si pustíme ještě jedno trololo. Slipuju, že tohle je poslední. Hele, ale tady to si musíme dát. Tady má totiž na featu Beatbox Doga. Mám takový pocit, že jsem jí našel. Zrská brejle, líbí. Jdu to testnout, drž mi palce. Čau. Nazdar. Julie? Ne. Gabina? Jo, a tak sorry, to bylo blbý. A to se moc nepovedlo tohleto. Hele, radši to rychle ukončíme, aby si mě nevyhejtoval, že ti pouštím jenom samý trololo, tak čekuj tady ten výborný beatbox. No a já půjdu koupit asi tu blbou slunečnici, nebo já nevím. Čágo. Oh!
Shh, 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 shh